تاني ولا ترمي بالله. Že jsi mohl dostat se do té mechanikleru, můžeš tam dostat přístup přes vzduchotechniku. To vlastně jsme přišli, že jo? Tam jsme byli, tam je slepá ta ulice, myslím. Já nevím, kam dál. Pojď ke mně. Hele, co to je? Má to být o jedno patro. To je bludiště nějaký. Já jdu na druhou stranu. Jsem šel, víš tak? Jo, to je díra. Díra, jo. Nic to není. Furt jdu, ale... Ty už jsi v žebříku? Ne. Kde seš? Ty jsi tady měl nějakou... Ty jsi tady měl nějakou cestu ještě níž? Mhm. Tak pojď sem. No ale bylo to jenom jedno. Tak já jsem pomocem. Tady jsme přišli. Tak mám to zase jít za tebou, jo? Hele, sem patří ten klíč. Vážně, jo? Jo, tady se otevřeli. Dveře se tady otevřeli. Tady je staršná tma. Hele, tady jsou nějaký dveře. Zasypaný. A je to... rekreační místnost. Jo. Musel je to měl... tím klíčem, že jo? Ten klíč jsem sám z ruce. Aha, já taky. Asi jsme tady, hele. Ale tady nějaký pin zase. Co tady? Ale tady je taky pin. Že tady jsme koukali sem. Jako Mechanical generátor. Tady hnedka vedle. Hnedka za rohem, kdybychom šli do vele. Tam to je, jo? Nějaký generátor. Je... My máme jít do Mechanical Room. Tady je generátor, možná ho nějak dokážu nahodit. Kde máš mechaniku? Hele, nahodil jsem ho asi. Udělal to zvuky. Jo, světlo. Ne. U mě nic. Tady se něco rozsvítilo. Kde jsi ještě? Když půjdeš furt pryč, jakoby. Rovně. Furt rovně, jo, tady. A tady. Nahodil jsem všechny generátory. Úplně všechny generátory. Co nahodil, co tady byly. Čekaj, to bylo tady? Už jsem tam blízko, ne? Jo, jsi kousíček. Ne, tady jsme všichni. Jo. Tady? Kam máme jít teďka? Vesničanem. Zas, a on nám řekne. Hele, teď se tady už dali otevřít tyhle dveře. Teď víte, já jedu. Tak čau. Někdo bude mnou kliká, slyším. Hlavně to neklikej, dobrý, už můžeš. Aha. Co je za tebou? Vidím, no, viděl jsem tě. Tak, kde byl ten vesničan? To je Remek. Vidíte, tam ten vesničan byl někde dole, to byl ten Gagarin. Tak teď jsme tady. Jsem se nedal. Tady je Gagarin, před náma. Svítilo mu jméno teďka. Jsem to viděl. Ty, já mu řekla tady. Ha? Počkat, tam zprava je nějaká... Jste se tam nedá dát jít nějak... Z druhé strany ještě. Hele, hele. Jako paru, nahodil jsi to. Jenom problém, že... Red Room Door jsou... Jsou zablokovaný, počkej. Nějaký idiot zablokoval manuální dveře se mnou jsou, takže se nemůžeme dostat ven. Jsi dole? Aha, opatruje dolů a... A ty jsi jedinej okolo. Jo, já jsem právě... I know you are. Vím, že jsi... pracovník maintenance. Ty pouze skrz zelený a modrý dveře můžeš procházet. Mm-hmm. Ale ty víš, já... Takže mám se dostat do laboratoře z mechanický
Hale jako. Then you will need to... Potom budeš potřebovat dostat programovací manuál. Doktor Zomba, Whisper. Věřím ti, pamatuj. FATPOD. Feril. Tulip. To jsou kytky, že jo? A ty mám všechny u sebe. No. Ty jsi je vzal? Takže se máme dostat kytky na zpátek. Ne, nemám je u sebe. Tulipa nemám u sebe. Na zpátek se musíme dostat. Jak jsme se dostali do tamtý místnosti s těma kytkama vlastně? Tak tady to jsou ty kytky, jo? Jak je tady, co s nimi máme udělat? Vždyť. Ty jsi měl nějakou kytku, že jo, vlastně? Dobrý, už tady nejsou žádný. A nechceš tady dát do toho květináče něco? Do jakého květináče? Proč? No nevím. No, kam je máme dát? Nemáme je jako nikam poskládat tady takhle? Kam je nemáme hodit? Ne. Já nevím. Co? Poskládej je tam. Kam? Tady. Šálku. Tam teďka byly. No, ale dej Fern. Počkej, Fern je co? Tady Fern. No. Pak dej Allium. Pak dej Tulip. Allium. Tulip, no. Poppy. Poppy. Orchid. Orchid. A Dandelion. Jo, Dandelion. Teďka něco. Tady se otevřely dveře. Nice. Teď jsme, počkej, je tady nějaký název, kde jsme? Ne, nejvel, na dveřích nic. Hele, tady je šálka. Ty jo, tady toho je. A my tady máme ten manuál. Co se tam píše, ukaž mě to. Já si to zase vezmu všechny tady ty blbosti. Se třeba budu hodit. Přečti ten manuál. Já se tady takhle sklidím. Přečteš ho? Kouknu se na něj. To je nevzvořit. To je jenom knížka, to se tak jmenuje, jenom ta knížka. Aha. Programovací manuál, nemáme ho nikam dát. Hodí ho tady někam na tu mašinu. Ne? Pryč. Hele. Jsi zpátky s manuálem. Hold it up. Zvedni ho, ať ho vidím. Ať ho můžu vidět. Drž manuál, kde ho, ať ho můžu vidět. Prosím. Díky. Jen takhle vydrž. OK, let's see. Podívejme. Zase ti píše, aby to držel, aby na něj viděl. On něco dělá. Jo? Jo. Se něco zapisuje. Podíváme se na to. Dělej to. Dělej to. Potom, když se pohneš, think out of. 4, cože? Já nevím, kde jsi vůbec. Hele, on to zavřel. And there we go, díky. On tam napsal ten kód? Aha. Ty jsi o to patroníš, že jo? Jo. Jo. On máš jít s ním? Počkej na mě. On tady na ně. Jo, čeká tady na mě. Čekej na mě. Čeká jsem. Dobrý. Tak jdeme s ním. Doktor Zobo. Zombo. Zobo. Open. Tady jsme teďka byli. Otevřeno pro tebe. Děkuji velmi moc. Nejsem si jistý, co se stalo. Se sílou, s napětím, nebo tak.
Bát. Měli bychom tady zkontrolovat s mistrem Gagarinem. Podívat se všech, jestli je všechno OK. It should be online. Bude znova online. Podívám se, jo. Tomu odpovídá asi to. Mám speciální práci pro tebe později. Nějakou speciální práci. Takže všechno. No, co to je teda? Počkej, jsem na... Jsem. Mám jít za Gagarinem, ten je nahoře. To jsou nějaký kosmonauti, ne? Tady je Gagarin. Tak to ještě. Pojďte dál, excellent, dobrá práce. Power, síla je zpátky. Přes tvojí kompetenci, jo. Jako on ti dal přístup do toho nějaký research, jako výzkumu, skrz orančový ti přidal. Jo, takže můžu chodit přes oranžový dveře. No, měl bys přímo doktora, musíme za doktorem Zobem. Teď jsme tam byli. Něco najít. No, nyní ty budeš schopný udělat nějaký kontakt s komunikační stanicí. Zatím. You haven't been, ty nebudeš, aha, ty nemůžeš, jasně. Protože, so that may be offline, může to být offline. So, pro tvůj první otázku nebo úkol s novou pozicí budu potřebovat, aby se zašel do suit up. Nějaký oblekárny. Co se tam děje, jako jít ven, co se tam děje. The systém bude možná potřeba restartovat. A držet ten klíč. No. Just in case, jako u sebe, že jo, v tom tom. Mm-hmm. Protože jako ta power, síla, nebo to je to napájení, může znova vypadnout. Čím si to tady má za sebou? Co? Samou. Nějaké rybičky? Mhm. Rybičky, akvárium. Žlutý ještě nemáme, že? Tak teď no, musíme jít nemáme. Jako... Žlutý nám otevřel ještě Co to je suit up? Suit up. Nevím. Jo, tady máme oranžový, můžeme sem. Tam musí jíst obléknout. How to beat. Jo, koukni se na mě. Co se ti stalo? Nevím. Tak já jsem tady taky. Běž pryč. Co se mnou stalo? O, já mám oblek. Máš oblek. Podle mě to je jako ten. Kosmonaut. No, jasně. Kosmický ten. Jak to, že já ho nemám? Ty musíš do druhý, pojď do druhý. Kde? Tady byla ještě jedna možná. Ne. Jo, je tady ještě jedna. Už jsem se zavřel. Už ne, tak to je není. Jo, jsi hotový? Jo. Máš své oblečení nadaný. Už tady na tebe čekám. Tam se mají, jo. Artlocks. Co to je artlocks? Will open... To jsou air jako vzduchová kapsle, nebo tak něco. Tam jsem teďka. Bude otevřená. Potom you can heat outside, potom se můžeš dostat ven and nahrát findings, nějaký nálezy pro doktora Zobu. Ano, just don't anything stupid, like die. Držím Fardos. No, takže si jdem asi to. Ke mně, musíš. Co tebou teda? K výtahu. Byla to vzduchová... Za tebou něco padá? Ne, už ne. Co? Za mnou to padalo. Ježíš. Co teď? Co teď? Teď na mě něco kouká.
Starby. A asi můžem. To byla jako nějaká světlaková kůra. Aha, my jsme na vesmíru. Já nemůžu chodit. Mě to nějak skáče, okej. Okay. No teď jo, jsme na vesmíru. To není gravitace. Teda nevidíš? Wow. Ty okolní planety. Co? Já vidím okolní planety. Okej. Okay. To ty nevidíš. Já se nastavím větší dálku. Vše vidíš? Co máš nějaké tmavé? Je to máš světla? Ne, ne, nic se nevidím. No a teď jako se máme kamže dostat? My to máme jako nějak zkontrolovat, nebo ty máš nějaký? Já to mám, ale asi nic to je potřeba. Nedělej nic hloupýho. Já už tady vidím ty planety. Mhm. Jako neumírej. Tak jo. Dead Fault Not, to by nebylo dobrý pro tebe. Posit the lift. Should also be working again. Měl by znovu fungovat. Just make, ujistíš se, jak bad girl, že máš na to oblečení na sobě. Opens. No, takže jako máme, takže to jdem prozkoumat. Wow. Já tady furt někam jdu. Se nemůžu. Hele. Kam se dostal? Hele. Co tam máš teda? To je ale knihovna, tady s tou nějaký. To jsme zpátky online. Just look. Podívej se na tyto power nodes in v místě. Nadějete jim. Jako jestli není znovu zavřený nebo něco takového. Na co se mám koukat, cože?